Po smrti se Sostrisově zdědil prý královskou hodnost jeho syn Feron. Ten se nevyznamenal žádnou válečnou výpravou. Řízením osudu však oslepl, protože se dopustil takovéhoto činu. Řeka tenkrát stoupla nejvíc o 18 loket a když se přelila přes pole, strhl se vichr a na řece vzniklo vlnobití. Král prý ve své zpupnosti popadl kopí a hodil je doprostřed vírů řeky. Hned na to onemocněl s očima a oslepl. 10 let byl slepý a 11. rok mu přišla věštba z města Buto, že pomine čas jeho trestu a on opět prohlédne, když si oči umyje močí ženy, která měla styky jen se svým mužem a jiné muže nepoznala. Zkusil to nejprve se svou ženou a když neprohlédl, zkoušel postupně všechny. Když se mu vrátil zrak, dal shromáždit ženy, které vyzkoušel, kromě té, jejíž močí si oči vymyl a prohlédl, do jednoho města, které se teď jmenuje Eritré Bolos. A když je shromáždil, dal je všechny upálit spolu s městem. Tu, po jejíž moči prohlédl, si podržel za manželku. Když se zbavil očního neduhu, věnoval obětní dary do všech význačných chrámů. Stojí opravdu za to, abych uvedl, jaká díla věnoval do Heliova chrámu. Dva kamenné obelisky, které stojí za vidění, každý z jediného kusu kamene, dlouhého 100 loket a širokého 8 loket. Po něm prý nastoupil jako král muž z Memfidy, jeho jméno v řeckém jazyku zní Proteus. Jeho posvátný okrsek je nyní v Memfidě velice krásný a pěkně uspořádaný, na jih od chrámu Hefajstova. Okolo tohoto posvátného obvodu sídlí Fojničané z Tyru a celé to místo se nazývá Tyrským tábořištěm. V posvátném obvodu Proteově je chrám, kterému se říká chrám Afrodity Cizinky. Domnívám se, že je to chrám Heleny, dcery Tyndareovi, neboť jednak jsem slyšel vyprávět, že Helena žila u Protea, jednak i proto, že je nazýván přímým Afrodity Cizinky. Kolik je kde afroditiných chrámů, nikde nemá pojmenování po Afrodítě Cizince. Když jsem se vyptával, pověděli mi kněží, že události okolo Heleny byly tyto. Když Alexandros Helenu ve Spartě uchvátil, odplul do své vlasti. Jak se však v Egejském moři stává, zahnali ho nepříznivé větry do moře egyptského a odtud, protože bouře neustala, připlul do Egypta. A to do dnešního kanópského ústí Nilu a do Tarichájí. Na pobřeží tam stál a stojí dodnes chrám Heraklův. Do toho, když uteče otrok, odhodí číkoli posvátné znamení a odevzdá se Bohu, není dovoleno se ho dotknout. Tento obyčej trvá beze změny odedávna až do mých časů. Tomuto Alexandrovi tedy utekli otroci, kteří se dozvěděli o zákonu, který platí o onom chrámu. Usedli tam jako prosebníci k bohovi a žalovali na Alexandra, protože mu chtěli uškodit. Vypověděli všechno, jak se měly věci s Helenou a s bezprávím způsobeným Menelaovi. Žalobu vznesli u kněží a u strážce onoho nilského ústí, který se jmenoval Tonis. Když Tonis o těch věcech uslyšel, poslal co nejrychleji Proteovi do Memfidy zprávu tohoto znění. Přišel k nám cizinec, původem Trojan, který se v Řecku dopustil bezbožného činu. Svedl ženu svého hostitele a přichází s ní k nám a veze velmi mnoho pokladů, neboť ho do naší země zahnali větry. Máme ho nechat odplout beze škody, nebo mu máme odejmout, s čím přišel? Proteus odpověděl. Toho člověka, ať je to kdokoliv, který se dopustil bezbožného činu vůči svému hostiteli, zajměte a přiveďte ke mně, abych zvěděl, co asi bude povídat. Když to Tonis vyslechl, zajal Alexandra a zabavil jeho lodi. Potom ho odvedl do Memfidy a spolu s ním Helenu i poklady a dále i prosebníky. Když byli všichni dopraveni k Proteovi, zeptal se Alexandra, kdo je a odkud pluje. Alexandros mu vyložil svůj rod a pověděl jméno své vlasti a pověděl mu i odkud pluje. Potom se ho Proteus ptal, kde vzal Helenu. Když se Alexandros v řeči vytáčel a neřekl pravdu, usvědčili ho ti, kteří se stali prosebníky o pomoc, tím, že podrobně vyložili, jaké se dopustil křivdy. Nakonec vynesl Proteus toto rozhodnutí. Kdybych si velice nezakládal na tom,
že nezabijím nikoho z cizinců, kteří kdy byli zahnáni větry a přišli do mé země. Potrestal bych tě místo toho řeka, neboť se z bídníku dopustil nejbezbožnějšího činu, ač ti bylo poskytnuto pohostinství. Vešel jsi k ženě svého hostitele a to ti nestačilo. Omámil si ji a tajně s ní uprchl. Avšak ani ona sama ti nestačila. Vyloupil jsi dům svého hostitele a teď přicházíš sem. Protože si tedy velice zakládám na tom, že cizince nezabijím, nedovolím ti, abys tuto ženu a poklady odvezl. Nýbrž zachovám je pro řeckého pohostinného přítele, dokud sám nepřijde a nebude si je chtít odvést. Tobě samotnému a tvým druhům pak přikazuji, abys do 3 dnů odplul z mé země někam jinam. Neučiníš-li tak, budu vás pronásledovat jako nepřátele. Takový průběh měl podle kněží Helenin příjezd k Proteovi. Myslím, že i Homer se o této historce dozvěděl, ale nehodila se mu do jeho eposu stejně dobře jako druhá verze, které použil. Proto ji nechal stranou. Naznačil však, že i tuto zprávu zná. Je to patrnost toho, jak v Iliadě vylíčil Alexandrovo bloudění a nikde jinde se k tomu už nevrací. Jak byl s Helenou zaháněn sem a tam ze správné cesty a jak přišel do Sidonu ve Fojnikii. Připomíná to v písni o hrdinských činech Diomédových. To místo zní takto. Byly tam řízy přepestré, sidonské šilie ženy. Sám bohům podobný Alexandros si je přivezl kdysi z Sidonu, moře když široké přeplul a přistál tam u nich cestou, když Helenu slavného rodu vezl si domů. I v Odyseji se o tom Homer zmiňuje těmito slovy. Takové léky a účinné s důmyslem schystané měla Diova dcera. Polydamna jí je v Egyptě dala, Tónova choť. Tam úrodná země byliny různé plodí, jež lidem k užitku nebo i ke škodě slouží. Dále pak praví Menelaos Télemachovi. Ač jsem se vrátit sem spěchal, mě v Egyptě zdrželi bozy, protože jsem jim předem nevzdal oběti slavné. V těchto slovech Homer dává najevo, že ví o Alexandrově zbloudění do Egypta. Sýrie totiž sousedí s Egyptem a Fojničané, jimž patří Sidon, sídlí v Syrii. Nemálo, ba dokonce velice, naznačuje následujícími slovy i toto místo, že kyperský epický cyklus nesložil Homer, nýbrž někdo jiný. V kyperském cyklu se totiž praví, že Alexandros připlul s Helenou ze Sparty do Ilia 3. den, protože příznivý vítr mu vál a moře se chovalo klidně. V Iliadě však praví Homer, že s ní bloudil. Nechme však teď stranou Homéra i kyperský cyklus. Ptal jsem se kněží, zda je to, co Řekové vypravují o událostech u Ilia, nepravdivé nebo není. Oni mi na to odpověděli to, co prý se dozvěděli na své otázky od samotného Menelaa. Po Helenině únosu přišlo do země Teukrů velké řecké vojsko Menelaovi na pomoc. Vystoupilo na souš, zbudovalo si tábor a vyslalo poselstvo do Ilia. Šel s ním i sám Menelaos. Když vstoupili poslové dovnitř hradeb, požadovali prý vrácení Heleny a pokladů, které Alexandros Menelaovi uloupil, když od něho odjížděl, a pokutu za spáchané bezpráví. Teukrové však tvrdili stále totéž, tehdy i později, pod přísahou i bez přísahy, že nemají ani Helenu, ani požadované poklady. Nýbrž, že je to všechno v Egyptě a že přece nemohou po právu poskytnout zadosti učinění za to, co zadržuje egyptský král Proteus. Řekové mysleli, že si z nich Trojané tropí šašky a pustili se do obléhání, až města dobili. Když hradeb dobili, Helenu nenašli a dověděli se totéž, co dříve. Uvěřili tedy té první zprávě a poslali Menelaa samotného k Proteovi. Menelaos dorazil do Egypta. Doplul proti proudu Nilu do Memfidy a vylíčil pravdivě, jak se věci měly. Dostalo se mu velkolepého pohoštění a obdržel zpátky Helenu, jíž se nic zlého nepřihodilo, a s ní všechny své poklady. Nicméně, když toho dosáhl, dopustil se Menelaos vůči Egypťanům bezpráví. Když chtěl odplout, zadrželo ho bezvětří a když už trvalo dlouho, nastrojil lstivě bezbožný skutek. Dal chytit 2 děti domácích lidí a obětoval je. Když vyšlo najevo, co učinil,
upadl v nenávist, pronásledovali ho a on uprchl na lodích do Libye. Kam se obrátil potom, to už Egypťané nedovedli povědět. Z toho, co jsem vylíčil, pravili, že část zvěděli pátráním a to, co se událo u nich, vylíčili, protože to věděli bezpečně. Tak to vypravovali egyptští kněží a i já sám se přikláním k tomu, co pověděli o Heleně. Uvažuji takto. Kdyby byla bývala Helena v Íliu, byli by ji Řekům určitě vydali, ať Alexandros chtěl nebo nechtěl. Priamos přece nebyl takový blázen a jeho příbuzní také ne, že by chtěli uvést v nebezpečí své životy, své děti i své město proto, aby mohl mít Alexandros Helenu za manželku. I kdyby tak zpočátku byli smýšleli, když přišlo ve srážkách z Řeky mnoho Trojanů o život a nejméně dva nebo tři synové samotného Priama, neli více, v boji padli, pokud přijmeme líčení básníků, že se tedy takové věci udály, tu věřím, že by byl jistě Priamos Helenu Řekům vydal. I kdyby to byla manželka jeho, protože by se byl chtěl zbavit hrozící pohromy. Kromě toho nebyl Alexandros následníkem trůnu, který by byl řídil stát, až bude Priamos stár. Nýbrž po Priamově smrti se měl stát králem Hektor, starší než on a mužnější. Tomu by se bylo neslušelo trpět, aby bratr páchal bezpráví a stal se nad to příčinou velikých neštěstí pro něho samotného i pro všechny ostatní Trojany. Helenu však vydat nemohli a Řekové jim nevěřili, ač mluvili pravdu. Podle mého mínění to způsobilo božstvo, aby Trojané svou úplnou zkázou ukázali lidem, že za veliká bezpráví přicházejí od bohů také veliké tresty. Myslím, že to tyto události potvrzují. Po Proteovi prý převzal vládu Rampsinitos, který po sobě zanechal na památku západní nádvoří chrámu Hefajstova. Naproti nádvoří dal postavit dvě sochy, vysoké 25 loket. Té, která stojí na severní straně, říkají Egypťané léto a jižní soše zima. Tu, které říkají léto, tu uctívají a činí jí dobře. Té pak, která je nazvána zimou, činí pravý opak. Tento král prý měl ohromné bohatství stříbra, takže ho v tom nemohl žádný z pozdějších králů překonat, ba ani se mu přiblížit. Když prý chtěl své poklady bezpečně uložit, dal postavit kamennou síň, jejíž jedna stěna byla částí vnější zdi budovy. Její stavitel však ve zlém úmyslu připravil takovou lest, že jeden kámen ve stěně upravil tak, aby ho dva muži nebo i jeden mohli snadno ze stěny vyjmout. Když byla síň dostavěna a král v ní uložil své poklady, tu po čase stavitel na konci svého života povolal syny, měl prý dva, a vyložil jim, jak se lstivě zachoval při stavbě královské pokladnice a tím se o ně postaral, aby mohli žít v hojnosti. Podrobně prý jim vylíčil, jak se kámen vyndavá a udal jim jeho rozměry. Pravil jim, že když toho budou dbát, že budou moci hospodařit s královskými penězi. Stavitel zemřel a jeho synové dlouho neodkládali. Přišli v noci ke královskému paláci, našli onen kámen ve stavbě, snadno jim pohnuli a odnesli si mnoho peněz. Když pak král jednou síň otevřel, podivil se, když viděl, že nádoby s penězi nejsou plné. Nevěděl však, koho má pohnat k zodpovědnosti, neboť pečeti byly neporušené a síň uzavřená. Když se mu i po druhé a po třetí po otevření zdálo, že peněz je stále méně, zloději totiž ve svém loupení neustávali, učinil toto. Nařídil zhotovit smyčky a rozestavit je okolo nádob s penězi. Zloději přišli jako předtím a jeden z nich vlezl dovnitř. Jakmile se však přiblížil k nádobě, ihned ve smyčce uvázl. Pochopil, do jaké zlé situace se dostal, ihned zavolal bratra a pověděl mu, co se stalo. Poručil mu, aby co nejrychleji vlezl dovnitř a uřízl mu hlavu, aby nestrhl do záhuby i jeho, kdyby ho spatřili a poznali. Bratr uznal, že má pravdu, poslechl ho a učinil tak. Kámen zastrčil na jeho místo a s bratrovou hlavou odešel domů. Jakmile nastal den, vstoupil král do síně a úžasl, když spatřil, že je ve smyčce bezhlavé tělo zloděje a síně neporušena a nemá nikde ani vchod, ani otvor. Nevěda si rady dal pověsit zlodějovu mrtvolu na hradební zeď,
K ní dal postavit strážce a těm nařídil, aby zatkli a k němu přivedli toho, koho uvidí zaplakat nebo zanaříkat. Matka Neboštíkova těžce nesla, že tam jeho tělo visí, a domlouvala synovi, který zůstal naživu. Nařizovala mu, aby dosáhl jakýmkoliv bude moci způsobem toho, aby bratrovo tělo sňal a odnesl. Stále mu vyhrožovala, jestliže to neučiní, že půjde ke králi a udá, že on má ty peníze. Když matka na zbylého syna urputně naléhala a on, ať jít rozmlouval, nemohl ji přesvědčit, vymyslel prý si takový plán. Přistrojil osly, naplnil měchy vínem, naložil je na osly a potom je hnal. Jakmile se přiblížil ke strážcům, kteří hlídali pověšenou mrtvolu, zatáhl za dva či tři zavázané cípy měchu a uvolnil je. Když víno vytékalo, bil se do hlavy a hlasitě křičel, jako by nevěděl, ke kterému oslu se má obrátit dřív. Když prý strážcové viděli, že vytéká mnoho vína, seběhli na cestu s nádobkami, vytékající víno chytali a radovali se, že se zadarmo napijí. On však předstíral hněv a všem jim nadával. Když mu strážci domlouvali, tvářil se po chvíli, jako by se uklidňoval a jako by ho hněv přecházel. Nakonec zahnal osly z cesty stranou a měchy upravoval. Slovo dalo slovo, který si ze strážců s ním zažertoval a rozesmál ho, a on jim jeden měch daroval. Strážci se hned na místě rozložili a chystali se k pití. I jeho vyzvali a vybízeli ho, aby zůstal a pil s nimi. Dal si tedy říci a zůstal. A poněvadž ho k pitce přátelsky přijali, přidali jim ještě další měch. Hojným pitím se strážcové opili do němoty, zmohli je spánek a usnuli tam, kde popíjeli. On pak, když noc pokročila, bratrovo tělo sňal a všem strážcům na potupu ostříhal vousy na pravé tváři. Mrtvolu naložil na své osly a odejel domů, čímž splnil matčin příkaz. Když králi oznámili, že někdo zlodějovu mrtvolu ukradl, zle se rozhněval a chtěl za každou cenu zjistit, kdo to mohl být, kdo takové věci páchá. Učinil tedy to, čemu se mi nechce věřit. Vlastní dceru prý poslal do nevěstince a přikázal jí, aby přijímala všechny bez rozdílu. Ale než by se komu poddala, aby každého přinutila říci jí, co se mu v životě podařilo vykonat nejchytřejšího a nejbezbožnějšího. Kdo by jí pověděl, co se stalo se zlodějem, toho, aby chytila a nepouštěla ven. Dcera jednala podle otcova příkazu, ale zloděj se dozvěděl, proč se to děje, a umínil si, že krále svou prohnaností překoná. I učinil to, že uřízl čerstvé mrtvole ruku u samého ramene, ukryl ji pod pláštěm a vešel k dceři královské. Když se ho ptala, stejně jako jiných, pověděl jí, že nejhříšnějšího skutku se dopustil, když uřízl hlavu bratrovi, chycenému do smyčky v královské pokladnici, a nejchytřejšího, když opil strážce a sněl pověšenou mrtvolu bratrovu. Jakmile to uslyšela, chopila se ho, ale zloděj jí ve tmě podal ruku mrtvoli. Ona ji chytila, neboť myslela, že drží ruku jeho. Zloděj však ruku pustil a uprchl dveřmi pryč. Když se i tato událost ke králi donesla, úžasl nad lestivostí a odvahou toho člověka. Nakonec rozeslal posly do všech měst a dal vyhlásit, že poskytne zloději beztrestnost, a slíbil mu velikou odměnu, když se k němu dostaví. Zloděj mu uvěřil a přišel. Rampsinitos se mu velice podivoval a dal mu svou dceru za manželku jakožto nejchytřejšímu z lidí. Neboť Egypťané prý vynikají nad ostatní lidi, ale on nad Egypťany. Potom prý tento král sestoupil zaživa do míst, kde se Řekové domnívají, že je podsvětí, a hrál prý tam v kostky s bohyní Deméter. Vyhrával i prohrával a vrátil se obdarován od ní zlatým šátkem. Po Rampsinitově návratu z cesty do podsvětí prý Egypťané zavedli slavnost, o které vím, že ji konají ještě za mých časů. Nemohu ovšem říci, zda ji slaví proto, či pro něco jiného. Toho dne utkají kněží plášť a jednomu ze svého středu zavážou páskou oči. Potom ho s pláštěm vyvedou na cestu směřující k chrámu Demétřinu a sami se vrátí. Kněze se zavázanýma očima prý dva šakaly vedou do Demétřina chrámu, který je od města vzdálen 20 stadií, a zase zpátky z chrámu na to též místo. Tím, co Egypťané vykládají, nechci poslouží ten, komu jsou takové věci věrohodné,
Mou vůdčí zásadou při celé té práci je, abych zapsal to, co jsem slyšel ode všech. Vládci podsvětí jsou podle Egypťanů Deméter a Dionysos. Egypťané také jako první vyslovili myšlenku, že lidská duše je nesmrtelná a že když tělo umírá, přechází do jiného živého tvora, který se právě narodil. Když projde všemi tvory pozemskými, mořskými i okřídlenými, vchází opět do těla rodícího se člověka. Tato poutí trvá 3000 let. Tuto nauku převzali i někteří Řekové, jedni dříve, jiní později, jako by byla jejich vlastní. Znám jejich jména, ale neuveduje.